qualifying. This is qualifying. Z Austrálie a levá power z Rakouska. První a čtvrtý chvály. Vyhrává nám Harriet první rozlišku, takže... Drží to vítězství té druhé. Že Zuzka snad bude brát bronzovou medaili, to by jsme hrozně rádi. Bojovnice a možná, že pojede i druhý kolo. Dámy a pánové, tak je to taky rozstřel. Tohle není rozstřel, tohle je... Sorry.